chodec sražený na přechodu pro chodce. Situace, která může velmi snadno skončit vážným úrazem či smrtí. A řidič překvapený, jak se to mohlo stát. Chodkyni s dítětem přece viděl včas. Už záchranka už jede. Následné testy našly v krvi řidiče stopy omamných látek a alkoholu. Řidič trval na tom, že nic z toho jeho řidičské schopnosti neovlivnilo. Za volantem byl soustředěný, vše vnímal, jen z nějakého záhadného důvodu nedobrzdil. Dítě na přechodu ještě stihlo uskočit, jeho babička ale ne. Ročně řidiči pod vlivem alkoholu či drog způsobí tisíce nehod. V roce 2018 jich bylo 4900. Zemřelo při nich 76 lidí. A bohužel počet nehod rok od roku stoupá. Už malé množství alkoholu v krvi zvyšuje riziko dopravní nehody až 3x. 0,8 promile dokonce až 10x. Řidiči pod vlivem drog se domnívají, že drogy jejich schopnosti zlepšují. Ti pod vlivem alkoholu naopak, že alkohol jejich schopnosti vůbec neovlivňuje. Opak je pravdou. Alkohol i drogy ovlivňují chování řidiče ještě dlouho potom, co jejich okamžitý účinek už dávno vymizel. Už malé množství alkoholu v krvi přitom má vliv na řidičův úsudek a schopnost sledovat provoz. Půl promile alkoholu zásadně naruší schopnost adekvátně a včas reagovat na náhlou změnu situace. Například vkročení chodce na přechod. To samé platí u drog. Zhoršuje se odhad vzdálenosti, naproti tomu se zvyšuje sebedůvěra a tendence riskovat. Řidič jede rychleji, méně soustředěně a snadno dojde k tomu, že v krizové situaci nedobrzdí. A čím větší je množství drog v krvi, tím fatálnější následky má jízda pod jejich vlivem. V tomto případě se po dálnici řítil vůz s řidičem, který před jízdou požil alkohol. Byl přesvědčen, že cestu bez problémů zvládne. Přece tudy nejede poprvé a navíc je dálnice prakticky prázdná. Co by se mohlo stát? Příliš pozdě si všiml, že se dostal blízko okraji vozovky a pravou stranou narazil do dopravního značení. Kombinace alkoholu a drog zvyšuje pravděpodobnost nehody s těžkým zraněním nebo úmrtím až 200x. A to je stejné, jako kdybychom hráli ruskou ruletu s ostře nabitým revolverem. Na každého působí drogy jinak. Závisí na věku, váze, pohlaví, celkovém zdravotním stavu a podobně. Každopádně vliv drog není nikdy pozitivní. A pokud už se stane, že někdo požije alkohol nebo drogy, neměl by rozhodně sedat za volant. Měl by někde přespat, nechat se odvést domů kamarádem, použít městskou hromadnou dopravu nebo taxík. Musíme si uvědomit, že velmi častými uživateli drog jsou lidé ve středním věku a mnohdy to na nich vůbec nepoznáme. Mohou to být i velmi dobře situovaní jedinci, kteří si sednou za volant svých drahých aut. Svého nebezpečného jednání si ale vůbec nejsou vědomi. V tomto případě řidič díky včasnému zásahu záchranářů přežil. Na nehodu ale do konce života nezapomene. Jeho spolujezdec byl po nárazu vozu do značky na místě mrtvý. Přitom před jízdou byl řidič přesvědčený, že je úplně v pohodě a nic se nemůže stát. Ty to zvládneš, CZ.